Já si udělám sekírku. A to už máme, myslím, že kamenou ještě. A tak kamena. A já chci rychlou takovou tu železnou. Děláme si železnou. Nedělej si kána. A půjdeme natěžit pár. No spíš potřebujeme hodně, aby jsme měli tak aspoň plotu. Hej, ona ze stromu vypadla houba. Co to je? What the hell? Co? Já jsem normálně... Jo, oni jsou někdy na stromách houby. Já jsem tam viděl něco červeného, tak jsem myslel, že to je jablíčko. Kopnu. Říkala se houba, what the fuck? A já mám... Jaká? Machomurka. Se bude hodit docela. Máme kosti? Cože? Kosti? Kosti myslím, že máme. No. Jo, máme. A zasadím jsem tu houbu. Hej, ty běž na semínka spíš. Počkej, ale ona se dá zasadit na stone. Na cobblestone to taky jde, ne? Nebo ne? Jde no. Na cobblestone nejde. Na cobblestone to nejde. Hej, kolik z jednoho staku budeme mít vlastně to? Hej, kolik z staku máme tyček? Tyček? Z dvou staků jako dohromady. To nevím teď přesně. Jo, 4 staky, takže potřebujeme 2 staky dřeva. Ne, 1 stak dřeva. Což budu mít za chviličku. Já budu mít za chviličku 2 staky dřeva. No, já už tady vidím taky houbu na stromě. Tak, načežíme pár teda toho. Ale budu blízko někde domů. Mně se nestrať. No tak, hele, mám. tak se partneš. No, já jsem to odlodil. Sekerka, pojď. Ježiši. Jenom trošku zvětším barák. Jenom do strany. O jeden blok, protože to mám nějaký malý. Tak ještě jedno dřevo si vezmu, pak už máme stek. Mám, ale jablíčko. No. Tak máme hodně sazenic, mám 7 sazenic. Dobrý. Jdem domů. Takže uložím to. Tak. A já jdu dělat. Děláme si takových těch prkínek a uděláme si 4 staky nám stačí. Ne, nestačí. Takže to bude... Oh my shit. Takových tyček máme. Dej to do truhly. Počkej. Zbydou nám 2 staky tyček. Krásně. Oh, a 2 staky plotu. Koukej se, ty do truhly. Oh shit. Na co jsme si boháči. Jo, a stejně ještě jdu na... Počkej, já jdu ještě natěžit nějaký to dřevo právě. Hezký, ne? Jo, já ti vždycky dám. Já nasekám aspoň těch stek, ne? Na celý barák, aby jsme to vyzvětšili. Ale nevíš, jestli dělá ten trapdoor? Jo, já už vím. Dej mi potom nějaký dřevo. Ale dostaneš 2. Já vím, no. Jo, počkej, už ti jdu dát dřevo. No. Nějaký jenom, no dobrý. Tak. Já ještě dám jednou to. Radši, já dám ještě jednou den. Jsme měli víc času. Tam pečeš. Já ještě peču sklo, já už nechci. 4 ještě nestačí, ještě musím nějaký. 6, já tam tolik potřebuju. 1, 2, super. Tak, 3. Hej, ono už je 5 hodin a 16 minut. Ještě potřebuju. Fuck. Ten čas rychle to utíká. Hejka, možná budeš chodit na školu vysokou. Nevím. Nebo na tu.
až vystoupíš školu? Nevím ještě. Já ještě taky nevím, kámo. Bude docela těžký. Hele, já ti natěžím asi stek dřeva. Ne? Pěkně takhle. Teď udělám ještě takhle. Jablíčko. Jablíčko. Mám jablíčko. Super. To je takový sazenic. Teda na hlínu. Tak jo, máme stek dřeva. Takže počkej, já jdu domů. Hej, pojď sem. Proč? No tady. Tady chytej. První, druhý, třetí, čtvrtý. 4 staky. Já tady... Hej, zvětš tady to. Zvětš to tady. Tady takhle po stranách. Já jsem to o jeden blok zvětšil právě. Jo, počkej, ty to také zvětšuje. A já jdu najít nějaký ty semína. Je dřeva, my se máme. Je docela dobrý svět, je takhle lesa, to je docela dobrý. A nejlepší, když se o to staráme my dva, máme spíš víc toho, víš co. Zničil jsem kytičku. Hej, já vyrobím nůžky. A jdu na ovce Jo. někam. Není to nádhera. Hej, protože... To je pěkné, ne? Kolik šest, jo, potřebujeme. Šest bude postav. Ale kam to dáme, ty brdě? Asi sem, jo, tady. Tady to bude dobrý. Tady už na to je místečko. Ale to tady je takový nahečmaný